Přežralovo bistro. Tak co, Kačko, dáš si ještě? Ano, děkuju. A takhle nějakou malou svačinku? Teď jsem jak bečka. Cože? Máš přeci váhu v pořádku? Počkej. Nebo ti snad někdo něco řekl? Akorát kámoška Jana teďka zhubla 4 kila a to denně sní jenom jedno jabko a pije vodu. Prý to stačí. No tak to jí určitě nestačí. Jo, prostě přestala jíst. Nechápu, že nemá hlad. Za celý den sníst jenom jedno jablko, to je strašně málo. Zvlášť, když je člověk ve vývinu, takže ta Jana určitě hlad má a to je špatně. Anorexie. No, ona říkala, že prej chce být modelka a musí proto něco obětovat a držet linii. Aha, rozumím. No, podívej, ale pokud má vyvážený jídelníček, tak se kvůli váze nějak omezovat nemusí. Takže já se obávám, že si ta Jana tak trochu škodí. Jako tím, že nejí? Ne, tím, jak se vnímá. Mentální anorexie je onemocnění, které vychází z mozku. Člověk vnímá své tělo zkresleně a uchyluje se proto k sebezničujícím dietám. Odmítá jídlo a k tomu hodně sportuje. No a pak jim začnou vypadávat vlasy, kazí se jim zuby, později můžou začít selhávat životní orgány, no a také ztrácí paměť. Co si pamatuju, tak Jana si všechno pamatuje a vlasy má taky všechny. No právě, to je ten problém, protože jejich okolí si často dlouho ničeho nevšimne. Oni to dokážou totiž skvěle tajit. To si jako myslíte, že má Jana anorexii? Ale ne, já myslím, že tak zle ještě nebude, ale v každém případě by měla začít zase normálně jíst. Hustý, a může jí teda nějak pomoct? No, co kdyby si přinesla nějakou dobrutku tady ode mě? A neboj se, všechno se dá léčit. Nikdy s hladem nehubni, najez se a neblbni.